otočíme se, otočíme se. A necháme je hrát. To je poušťák, vole. To je když máme jardu. Tak my máme lepší má papíle, rejka. No počkej, ale řekli dvakrát, jo. Vidíte, jak to je.
To mít záda, bacha! No, no. Já jsem si to pal skytil. Na druhou jdej!
Ne, ne, to ne, Pepa, Pepa,
vrátit s tím Tajvan. Ne, to tam to. Rozvíku, promiň. Ne, pořád, Míro, pořád.
Hařit. Jsem ti svečoval, víš? Ne, já jsem jí chtěl přes Andreu, víš? Dobře, jde. A běžte tam, kusí dopředu. Thank you.
Indo, serem to dohodu. Blízko mě víte, kuše. To není místo. Honza. Už je to.
kako, ty go nie. Musíme to zautočit. Skoda! Ještě gol! Do Lukalu, Kutio. Jardo, kde jsi stál zase? Tady také se stál. Oni nevyvíjí, ale to je viděl. To je. To nejde pro bal, to pošáhne.